14.3.2018 13.41, aktualizováno 14.3.2018 15.27 aktuality Andrův stadion v Olomouci, copyright sigmafotbal.cz, kupní smlouvu na Andrův stadion dnes podepsalo vedení olomoucké radnice s prvoligovým klubem SK Sigma Olomouc. Město za stadion zaplatí 145 milionů korun. Součástí dohodnuté realitní transakce je i výměna jedné z tribun stadionu za třetinový podíl radnice ve fotbalovém klubu, v němž si město chce v budoucnu ponechat symbolickou jednu akcii. Prodej Androva stadionu městu je součástí složité operace stabilizující ekonomickou situaci fotbalové Sigmy, která se v předchozích letech potýkala s vysokými ztrátami v hospodaření a 10milionovými dluhy. Návrh kupní smlouvy na stadion v pondělí schválilo olomoucké zastupitelstvo, podle primátorova náměstka Martina Majora, ODS, jednání o podmínkách prodeje stadionu trvala 2 roky. Vede nás k tomu nákupu stadionu přesvědčení, že samospráva má vytvářet podmínky pro to, aby se profesionální sport mohl hrát v Olomouci a ne se aktivně sportu účastnit, řekl dnes novinářům Major, podle kterého město bude stadion pronajímat profesionálním sportovcům. Věřím, že si Sigma udrží výkonnost a vrátíme se do dob, kdy byla na hrotu fotbalových tabulek, podotkl. Major připomněl, že fotbalová Sigma loni snížila požadovanou cenu za Andrův stadion o 40 milionů korun na 145 milionů. Město stadion zaplatí ve 12 ročních splátkách ve výši 12 milionů korun, rozdělených do 2 pololetních částek. První letošní splátka bude 4,9 milionů korun a poté ještě město dvakrát pošle klubu 4 miliony korun. O stadion by v budoucnu měla pečovat městská akciová společnost Správa sportovních zařízení Olomouc. Díky nákupu stadionu bude tato sportovní infrastruktura podle primátora Antonína Staňka, ČSSD, sloužit sportu bez ohledu na vývoj ve fotbalové Sigmě. Záměrem je zajistit majetkově sportovní infrastrukturu a naopak se odstřihnout od provozování sportovního klubu. Tento záměr je v souladu s doporučením poradenské společnosti Grant Thornton, zdůvodnil Staněk nákup stadionu. Město by v příštích letech za správu a provoz Androva stadionu mělo podle dřívějších propočtů ročně doplácet několik milionů korun. Prvoligovou Sigmu se loni podařilo oddlužit, podnikatel Josef Léber po 20 letech prodal za symbolickou cenu třetinový podíl spolku SK Sigma Olomouc MŽ. Klub mu výměnou za to vrátil zhruba 60milionovou půjčku. Peníze Sigma inkasovala z prodeje pozemku pod hřištěm s umělou trávou, vedení klubu nyní jedná s investory o případném kapitálovém vstupu. Zhruba 65% klubových akcí vlastní sdružení SK Olomouc Sigma MŽ a třetinu akcií má město. Podle místopředsedy představenstva Sigmy Petra Konečného roční splátky od města ve výši 12 milionů korun fotbalovému klubu zajistí finanční polštář, aby se mohl postupně připravit na financování svého provozu i bez těchto peněz. S financováním fotbalové Sigmy by měl pomoci právě nový investor, autor, čte počet zobrazení, 92.